Se začátkem dubna začala v České republice dostihová sezóna. Třetím rokem startuje sezóna také na dostihovém závodišti v Lysé nad Labem, díky dostihovému dni pořádanému stáji Statek Blata Český ráj. Letošní třetí ročník se bude konat na Velký pátek, 19. dubna od 13 hodin. Více už prozradí členka týmu organizátorů Barbora Duvková. Kolikátý ročník dostihového dne pořádáte? Letos se 19. dubna bude konat již třetí ročník velikonoční steeplechase cross country se stájí Statek Blata Český ráj. Minulý rok se nejednalo o steeplechase, ale o rovinový dostih. Mluvíte o steeplechase dostihu. Co si pod takovým dostihem mají naši diváci představit? Steeplechase je druh koňského dostihu. Jedná se o překážkový dostih na určitou vzdálenost. Během ní koně se svými žokeji překonávají různé živé ploty a překážky. Nejznámějším dostihem na území České republiky je jistě Velká Pardubická. Pojďme ale zpět k dostihovému dni. Co na návštěvníky v Lysé nad Labem čeká? Letos jsme si spolu se skvělým organizačním týmem a našimi hrdými partnery připravili 8 dostihů. 5 z nich bude pouze rovinových v rozmezí od 1300 metrů až po 2200 metrů. Jeden bude dostih proutěných překážek, dalším bude již zmiňovaná hlavní cena a posledním bude jeden steeplechase dostih. Už znáte koně, které zde budou startovat? Uzávěrka přihlášek na dostihový den je týden dopředu, tedy ve čtvrtek 11. dubna. Do té doby se ještě nejen s koňmi může lecos stát. Jsme přeci jen venku a tím jsme hodně závislí na počasí. To samé mají i trenéři ve svých tréninkových centrech. Zima se může vrátit a to velmi zkomplikuje průběh celé přípravy. Za naší stáji Statek Blata Český ráj by se mělo představit 5 svěřenců. Obsazení v dostihu vašich svěřenců už víte a prozradíte nám jejich jména? V rovině na 2200 metrů se představí neběhavší Touch of Australia, polosestra plemeného hřebce Touch of Genia. V dostihu proutěných překážek na 2800 metrů taktéž neběhavší World Speed. V hlavním dostihu steeplechase cross country na 4300 metrů poběží Aeneas, který má bohaté zkušenosti s těžkými dostihy z italských závodišť. V druhém steeplechase dostihu proti sobě nastoupí stájoví kolegové Klistna Chris Darcy a čtyřletý Valach Mahaking. To je velmi silná sestava, můžeme to tedy celé zrekapitulovat? Ráda bych tímto všechny pozvala na Velký pátek 19. dubna 2019 od 13 hodin na dostihové závodiště v Lysé nad Labem. Věřím, že nám bude počasí přát a lidé si tak budou moci užít jeden z prvních dostihových dní v České republice. Tak děkujeme za rozhovor a držíme palce. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.